Čau lidi. Takže dneska máme tady sraz. Kluci z Varu přijeli se podívat do Prahy. My s Pájou jsme udělali výlet, nebo spíš uděláme. Pája to nějak organizuje. Já jsem se jenom přidal. A tak uvidíme, jaký bude výletění. Samozřejmě nechal jsem kartu z GoPročka doma, takže Pája mi musel půjčit svoji z dronu, chudák. No, a tak jsme tady a jdem na to, tak snad bude nějaká zábava. Snad se nikomu nic nestane. A bude všechno OK. Co bych měl mluvit hlavně o sobě. Ale to nevadí. Tak, no, tak, jdeme k ním. Tak, vyrážíme. Pája jde vepředu a jde vzadu. Pája skončil stejně jako já, jeden z něho mikrofonů je úplně vybitej, takže celá zajímavý, že oba dva. Tak a jdeme na výlet teda. Máme tady Shermana a co to je? Jedenáctka? Já nevím, co tam je za písmeno teď. B11 je tam, jo. No, já jsem oblečený, jako mě zima není. Já jsem věděl, že bude chladno. No, jasně, jedem na pohodu. No, já to zase zapnu, když něco nastane asi. Jo. No, jasně, to asi pravda. Jede nám nějaká sanitka nebo něco? Dobrý, už můžete jet. Tak, už jdeme. Počasí dneska úplně nic moc, to se týče sluníčka. Ale je teplo. Nebo já jsem aspoň celá nabalenej, Pája říká, že je zim. Jo, je to hned změna, no, že člověk jakoby není úplně tak sám. No, teď jsme dorazili skoro tady do jedné sputky, a které něco ochutnáme, co tady mají dobrého. Pak pojedeme dál. Tady na tchýně se podívat. Taky vy. Asi by to bylo dobrý. Tak, ty tady děláme předváděčku kolek. A jí teda mě jde úplně zapnout. A už střehnula. A tady si je trošku posadíme. Když to kluci natočej. A posuneme se dál. Ale Pájo, tak jdi asi poslední. Počkej, možná tam. Jo, já to dám vedle tebe, ty tam asi... Poslední. Já teda nevím, jestli těma dle. Dáme to asi po zadu. Pak ty dej. No. Ještě můj kousek. Dobrý, jo. Víš to, jenom to takhle. Opřeme. Máme tady ještě Nikolky, V11, IXN-ko. Master Sherman a tady Monster. Letadlo. To mě to napadlo. No, tady už se dělají speciální záběry. Takže je tam právě proto, aby to pružilo. Takže prostě
prostě monstřík dojezd, rychlost, pohodlí a relativně bych řekl bezpečí, protože tak to kolo prostě... No to musí pobrat úplně nesmysl. To pobere, no nesmysl nevím. Jako, ne, jako když jsem ti viděl, jak jsme jeli, jak já už jsem brzdil a ty jsi ještě valil, tak jako přejelo to nádherně. Jako. Já už ani jako, je pravda, že když jedu na MSPčku, tak si mnohem víc musím dávat bacha, jako do čeho jedu. Že tady fakt je, má to tu setrvačnost, jo. Tady je jako těžší tam tu rychlost nabrat, člověk se o to musí víc opřít, chvilku počkat, ale pak se jakoby mnohem víc veze, jak nějakým, prostě jak nějaký limuzíně. Hele, a powerpady ti třeba jako nelákali? Lákali, nebo... i jsem je tam měl, ale prakticky já tím, že hodně na tom sedím, tak to mi to tam vlastně jakoby překáží a když to jako sečtu, co pro a proti, tak je tam nemám. No. Mě docela vychází dobře takováhle pěna, do který člověk, jako, když chce použít ten, ty powerpady, tak si to zmačkne. A vlastně ten tlak tam jako má, ale má na druhou stranu pořád ty nohy v takový fleští. Takže jsem jako pořád jeden z těch, co ty powerpady nemají. V něčem to je výhoda, v něčem ne. No. Já co jako největší výhoda zatím teda do toho kopce a na brzdění. To je pecka, protože se to fakt člověk může opřít a ten výkon nestratí a nemusí se úplně naklánět nějak, překlánět moc, ale jakože fakt to podrží krásně, no. To je jako, to za mě super. Tady v tom asi jako nejvíc, a to brzdění teda. Brzdění mi nevadí vůbec, na tady to nepotřebuji, mám na to jako docela dobrý grip, i ty pedály mám vlastně stejný jako Marek, i gumu mám stejnou, takže jsme šli. A to je teda Michelinka. To je Michelinka, no. Michelin City Pro. A třeba, když to rozumím takhle, tak jako cítíš tam nějakou změnu? Že třeba jako... Jo, je to znát. Protože třeba, když to vezmu, tak my třeba měli koloběžky na těch CSTčkách a byli dovolili jsme na PMTčka a ten grip, ta přirovnavou stipu na taky úplně nesmysl. To prostě do kruháče, to drží, zatáče. Člověk přirovnavost často nepozná, protože ve chvíli, kdy ji ztratíš, tak ležíš většinou, jo, na jedno kolce. Tady si myslím, že ale by to mělo být víc, ne? Asi jako... Ono jde spíš jako o ten rádius a o ten tvar té pneumatiky. Jo? Že tato je hodně plynutá. Takže ona čím je placatější, tím je stabilnější při přímý jízdě. Ale když je jakoby takhle rovná a hranatá, tak se to začne úplně jinak chovat, když se člověk jakoby nakloní. Jo? Takže pak to začne být jako takový vratky. Takže tato je plynulá. Na té rovné jízdě je taková citlivější, ale do zatáčky je zase prostě jak motorka. Že se krásně jakoby po tom oblouku prostě krásně se dá jet po této hraně, že jo? A vůbec se ničemu nevadí. Takže pro někoho by možná byla taková citlivější, ale to vlastně jako... Když se na to člověk zvykne, tak je to dobrý, je lepší. A i ten vzorek... Tady dělám kameramana dvakrát. To je to dobře. Zatím neuklouzlá, takže můžu říct, že ten grip asi jako funguje, no. To je dobře, jinak to funguje dál. Dobro, tak jo, my se jdeme projet. Dobrý, jdeme dál. Tak, skoro vyjíždíme. Byli jsme tady docela dlouho. Ani bych nečekal, že tu budeme tak dlouho. Ale tak furt jsme kecali a furt se něco děje, takže jako není vůbec spěch někam. A no, teď čekáme, až se kluci oblíknou a pojedeme dál. Uvidíme, kudy nás pája zavede. Asi pojedeme na druhou stranu řeky, si myslím. No a pak uvidíme, no, nějak pojedeme centrem, předpokládám. A uvidíme, no, sám nevím, nechávám to bejt. Jo, si jsme ještě ani nezaplatili, takže pája tam asi stojí, možná bude platit. Asi se máme podívat, jak to vypadá. Jsme ještě neplatili, viď, vůbec. Člověk už by skoro odjel. Bez placení. Tak já ti ho odsáhnu. Pán si s námi ještě chce udělat fotečku, než odejdeme. No, je krásně. Jo. Last
Cože? Ne, no nenasadili to pořádně, že jo, bylo to prostě hrozně to skákalo, takže... Museli jsme prostě narovnat to pneu. Cože? To se blbě vyndává. No celá blbě, no. Ty za to asi podobně, jako když člověk nechává přezovat celý auto. A to máte bez dušovky, anebo... Bez dušovky, no. No, ale tak to není problém. Ne, to je dušový. Tohle je dušovka? No, tohle je zduší. Jo, aha. No, taky zduší, ale jsou i bez dušovky, tak to můžete... Jo, teď vlastně, já jsem debil. Víte mít tu soupravu, já jsem... Jo, jako kdyby, když to pichne. Dlouho už jsem na tom nestál. No, když to pichne, tak no. Ale tohle se většinou přezouval, když to je vojetní. Jo, vojetní. Vy nepícháte, jo? No, moc ne. Nechceme. Nechce nám píchat, to je často. Člověk nechce. Dánek, tohle pořád, to víte. Tak si nás vyfotíte, nebo? Ty jsi tady takhle vyjede, co jsem na tu... Tak jdeme věct. Kluci z Varu, Praze. Zač. Exkurze. No, tak kluci zbalají věci a můžeme vyrazit. Vyjíždíme. Jo, no, my se slyšíme. Haló, haló. Haló. Tady je lidi. Jedeme teda ještě dál, jo? To je hezký, ale blbě se vrací, ne? Už si myslím tam, ne? Ne? Jo. Jo, protože já jsem tam jel, ale to už je třeba, víš co, to je 10 let a vím, že to tam nebylo úplně optimální, no. Jasně, v Praze. Chvilku budeme projíždět kolem jednoho lomu. Ale nevím, no teď jsme trošku dál. Tady čekáme. Češčen. Přesně je tu provoz. Takže V11, vpředu je Sherman. Určitě, no, jak je to zná, tak i oni jakoby na to, kolik mají odběratelů, tak asi dobrý. To začít musí, no. Vole, Ježek, málem jsem ho přejel. Ne, Ježek, málem jsem ho přejel. Jo, jo, rozjetej, no. Co? Nevím, docela pádíme, no. Já nevím, co kluci na to právě. Mě to asi jako nevadí, já jsem tak akorát.
To bylo takový to, neujížděj, on mě asi neslyší. Jo, nejde to. Asi jedu pomalu. Jo, no, zrovna jsme to jako blbě vychytali, no. No, teď jo, hle. Teď ten můj ale taky právě takhle mrtvej. Přesně, no. Ale já jsem z toho byl taky překvapený, jako říkal jsem si, asi jsem to teda nedal nabít, dal jsem místo toho třeba jiný, ale nevím, no, je to divný. Jo, takhle. Ty vole. Prostě. Krásný. Teď už jedu nahoru. Budeme se podívat, tady je nějaký satelit obrovský. Tak se podíváme, jak to vypadá. Jo, točíme. Jo, tamhle, aha. Jseš tamhle? No, ty si asi zahnuli nám. Tamhle má chlap nějaký satelit obrovský. Tak se podíváme možná trošku blíž. Jo, oni to vzali z druhé strany, kluci. Ty krávo. No jo, to bude nějaký vášnivec asi. Ty krávo. Ufo, no jasně no, tohle to je fakt hodně hustý. Takže to není jako nic oficiálního, to má tady baráku, který má evidentně docela pěkně. Prostě, že chytá autučko? Možná myslím, že ho chytá velice dobře. Tady asi signál na hopno. No, tak já si myslím, že to je Netflix a HBO Go, ne? On měl prostě slabý signál na internet. Kámo, to mi řekni jako, co za internet musíš chytat na tohle to dělo. No a ještě to je 7G. Zazvoníme, zeptáme se. To není normální, ne. Kámo, jako kdo si dneska jako koupí, ty vado? Víš co, jako baráček, zahrádku, ale to poslední prostě v centrum. Jo, a to už má... K tomu má i takovouhle jako stanici. Podle mě tam prostě sedí a loví nějaký ufony, protože to jinak nechápu. Jo, to má i závaží, takže to se furt nějak hejbe, že jo. Asi. Nesmysl to nemáme ani my jako spojaři, ty vole farmáři. Jako bych to chápal, kdyby to bylo jako na louce, tak by si člověk řekl, tak to je pro nějaký lidský účely, ale že to má tím tak na zahradě. To je na sestřelování dronu, ne? Oni mu říkají, že potřeba jako tu Erzuku malou. No je to hustý, no. Krásu. No, no. Tak jedeme dál. To jsou ty zahrady, ne? Tak možná to tak nezabírá, viď? Jako... Nezabírá? No tak, je to vysoko. Tak, jedeme, je, kolik je hodin vůbec, no, kolik může být, tak 6, půl pátý je. Jo. Takže půl pátý, jedeme tady cyklostezkou. A tady krásný západ slunce. Dneska je teda trošku šero, by se dalo říct, nebo ne, šero mlhavě. Že není vidět tak do dálky. Ale je to nádhera. No, snad se to taky líbí klukům z Varu. Si to taky užívají. Ale tak, když si to užíváme my, tak si to musí užívat taky. Přesně. To by nehrálo jinak, no, přesně. Hmm.
asfalt. Zvláštní. Pěkný. Podíváme se, co tady je. Nic tady není, nic. Ale výhled, ne? Trošku. No tak výhled, no. Výhled do stromu. Je to něco vidět? Ne. Stromej. Vyletíme. Kluci nás možná trochu proklínají teď. Aha, nevím, ta cesta není pro ně ideální. Přesně, děláme offroad. Uj. Hele, ty má to nový, co bys nechtěl, já jsem taky na tu svojí. No. Ale potom, jak se kutálela po poli, já myslím, že už OK. To nejhorší už má asi za sebou snad, tak dobrý. A někdo tady je? Jo, airsoftiáci tady budou? Čau. Ale počkej chvilku, Pájo. No, asi je to prdel. Ale počkej, on ještě se tam zasek ten jeden. On asi, já nevím, jestli ještě jde. Už jede. Už jede. Teďka on snad tlačil, tak nevím, jestli ještě, ale ona se jak nevidí před sebe přímo, tak se mu moc nechce, víš. No, nevím. Ale počkej, co tady ty tunely? No určitě, ty. Jo, jo, to bude asi ono. Ježišmarja. A tady je kuliček airsoftových. Jdeme prozkoumávat. Ty vole, tady je to dobrý. No, to nevím ještě. Jdeme na zpátek. Trochu exploration. Dobrý.
Ty vole. Máme to bacha. Se nám tady kluci nerosekají. To jo, ty vole. Nás všude pomluvili určitě. A teď jsme natočný, se podívat na letiště, jestli tam budou nějaký letadla. Musíme teda trochu dávat pozor, tady ta trsta je dost zrádný, no. Přesně, já najednou jáma. Člověk furt musí koukat, ale tamhle letadlo. Jo, já jsem tu byl jednou. Hodně hosti. Hrozně. A na té kameře teda to není vůbec vidět, že tady ta mlha je. Možná tady trochu. Mám 51% baterky, tyvo. Jo. Jo, to tady lítali helikoptérou. A hned za váma. Uvidíme. Zkusíme Davida trochu vyspovídat, jestli se mi to podaří. Ale úplně nevím, na to cesta není optimální. Možná trošku zpomal. A to zkusím trošku vyspovídat. Tak co, kluci, jaká je cesta? Tohle už je dobrý, vole. Tohle už je dobrý. Ale tam to bylo ultra shit, teda. Jo, tak to už je prostě trošku... Náročnější uživatele, no. A ono hlavně, jak je tam to listí, tak člověk prostě nevidí, že jo? No, to je na prd, no. Dobrý, co ten červen, nebo co tam máš? Jo, jo. Já právě jsem... Nevím, jo, světlo asi si narovnával. No tak já to zapnu, až bude trochu zase něco zajímavějšího. Já se to vypírá. No jo, vlastně je to vlastně to, že... A možná by se tam tudy dalo, nebo je to zavřený, jako že se potom nesmí ani. Jo, no vím, že je to vyrytý, ale tak to by se furt dalo. Že jako potom by se to určitě dalo, ale... Momentálně jsme dorazili na Vyšehrad. Tak jdeme dál. Vydali 92. Jdeme na tu trochu lepší. Se hlavně hrozně vždycky líbí tady ten zámek. Nebo church. Kostel. Chrám svatého Víta, je to ono? Ne, to není Víta, ne. Ty vole. Chrám svatého Víta? Asi jo. Jo, já myslím, že jo. Já myslím, no. Nevím, takže. Chrám svatého Dindy. Ty vlci, to svítí, to se ta kolka, podívej, jo. Jo, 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 to posvětuje. No, tady je to krásný, prostě jako vždycky. Tady dost lidí teda, docela čekal bych míň, jako.
Ale ono, jak není úplně ta zima asi, tak lidi jdou. To je pravda, no. Ne, jaký ne. A tak ono zase není tolik hodin, že jo, my tady byli většinou tak v 9. Ať je co. Kluci z Varu jsou ještě ve Varech asi. Čekáme, až přijedou. Ještě tam fotili. Krásnou Prahu. Ten měsíc je dneska takový pěkný. Zkusíme to vyfotit iPhonem. Tak, budeme ještě kluky tady do Vinohradských sadů. No jo, To je pravda, to není tak nasvětlený, ta fontána ta svítila. Máme tady Star Wars. Ty vole, to je na tý fotce lepší než takhle okem. A to, ona to osvětlí asi, viď? No, asi jo. Si to musíš vyfotit, aby si dělal jako tady. Vem to ještě trošku víš, pak to máš vidět. Tak jo, tak já to tady asi ukončím. Možná. Možná ještě. Proto široko uvidí, ale ne tolik zase. Třeba ten cheb. No taky, ale jeden den si dá třeba ten cheb a druhý den si dá právě no, 50 kg. Z Varu má vlakem, to no, je 50 minut. No, to bychom jeli normálně vlakem, zpátky krásně po té cyklostezce. Má 60 kg, to je bombice. A pak tam po Varech si pojedí druhý den, udělat si okruh těch 50-60 kg, co jezdíme. No. To asi se nedá cyklistko. No to, co jsme dělali jako na ten sraz, tak mělo těch 55, to mělo. No. A to byly všechny ty dominanty, vlastně všechny dominanty Karolí Borky. Vyhlídky a tak. Čau kluci, můžu se podívat, co máte za meče pěkný? No, ty vypadají pěkný. S těma už se dá šermovat? Jo. To už jsou ty dražší. S těma trénujeme. Můžu vyzkoušet? Jak to je těžký? Jo. Okay. Tyjo, to se cítí dobře. To už něco málo i váže, jo. Jo, ono je to takhle pružný, jo. Jo. To je pěkný. Ohne, když se narazí na jo, jo. To znamená, že se s ním můžeš mečovat, to vydrží. Jo. Jo, a docela to bolí, když tě dostane. No tak je to laser, že jo? Můžete se přijít podívat, případně se přidat. Jo, se, určitě. Co to je? To je super, akademie. Vypadá dobře. My vlastně učíme šerm se světelným mečem, kromě pátku každý den. A když do sebe bouchnete, dělá to ten zvuk? Jo. To je hezký. Ale jako je to příjemný do ruky, jako, že to má dobrou váhu. Jo, je to vynikový, myslím, že jo. Dobrý matruš. Super. Tak díky. Hezký. Hezký hračky. Tak co, jedeme, jo? Tak jo, tak zase jsme se podívali na trochu něco jiného. A je čas vyrazit. Musel jsem se zeptat, to hrozně mě to zajímalo, někdy jsem ho nedržel v ruce.
No, Váhově to bylo moc příjemný, musím říct, že se s tím musí šermovat moc hezky. I po takový chviličce. Že se podíváme tady je taky taková vyhlídka. Minule jsme tady jeli, ale hodně nás už trošku policajti jakoby už tady jezdili, vyháněli lidi. Takže jsme se sem vlastně ani moc nepodívali. Jak uvidíme, co tady bude hezkého. Co tady bude vyhlídka. A je škoda, že je zasnutý ten altán, ten je hrozně. Wow. To je další pěkný, no. Tady tamhle je ta myčka, tam parkujete. Už jsme tam takhle zatím, jo? No. Tady všichni půjdeme. Tady jak jsou ty takový ta prosvětlená střecha, jak tam je. Tak, přijíždíme na místo výjezdu s klukama. Takže uvidíme. A co tady trošku zkrátím. Tady bych nepřekážel v ulici. No. Jsme tady. Tak já si ukončíme. Tak 60 možná i. Ale 63. Jo, já mám 62 na GPS, 63 krát na GPS, tak to je pěkný. Jsme dali víc, než jsem čekal. Tak to je, když jsem vyrážel z domova. Ještě mě čeká cesta domů, takže budu muset trošku jet normálnější asi. Ale dobrý, super. Tohle je super. Hlavně jak máme ten interkom s Pájou, tak je to dobrý. Přece jenom je škoda, že ho nemáme všichni. To by bylo úplně pecka, aby jsme všichni pokecali. Takhle je to takový, že spíš pokecáme, vždycky domyšlí nezastavíme. Takže to taky není úplně jako ono. Ale jinak je to v pohodě. Tak jo, tak já to slyšel, ukončím. Ale jako věřím tomu, že jsou lidi, kteří radši si budou lítat, ty vole. Třeba i to, co říkám, jako offroad kolka, ne offroad. No. Máme oba jakoby spíš silniční a nějak nás to jako netrápí, viď, extra. Spíš na to skákání a bahno, že jo, les, že by někdo prostě tak přímo. Tak pak, když někdo jak ten David, co furt někde skáče, tak to pak chápu, že chce takovouhle kolku. No, to je zase. Naše jmenově by to nedělal. No. Yeah. No, tak kluci už jsou rádi, že jsou tady, na jaký někomu zima. Tak jo, tak já to tímhle ukončím. Se mějte a to se mějte lidi nechci. No, tak domluvíme, kdyby náhodou bylo ještě nějak hezky, tak něco můžeme zpítovat.